Počkej tady, Pepčo, jo? Jeden, hlas, hlas! Jdem nepomalou! Celého! Pojďte se ho! Může tam přistoupit jako z hlavku do toho rachu. Maria to vzal. Pánové, a čistíme! Proč nečistíme? Šlapej, Peťo, chceš balón? A podpora k Mariovi, zatlač Tondo! Mario, běž! Mačo, dopředu! Víš, Aleši, a Pětkoviště je tam takový, oni tam zajíte. Proč nemáme balón? Proč nemáme balón? Tlak, na co čekáš? Zapoj se, Peťo! Zatlač! Jenom zapoj jednu pásku, která je před ní. Hyťte ho! Zamkněte ho! Hej, ho! Ono, furt, ale pořádně na zem, dobře, Šimo! Proč nejdeme přes? Mario! Nemusel na turn over! Hraj! To byl jeden zápas! Kde je? Pánové, hlad, čištění, podpora! Já co bych nedal, protože postavili všechny. Mario na mlínu! A místo toho, aby hráli fair a postavili dvě, tak postavili všech šest, tak jsou jedné. To takhle ne, to není fair, ať postaví jenom dvě, že není. No, už to jedno. Teda z 2000, to je klačka. Tak kdo si naběhne? Dobře, Mačo, super! Kde je podpora? To je ono! To máš, Mačo, pro? Vyjďte ho! Půjdeš, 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 jo? Dobře, dobře! Hej, furt! Peťo, Peťo! Pojď! Lukáš, ty běž, Luk? Petře, to si udělal kýšek. Petře, pojďte od ty čáry. Pojďte od ty čáry. Tam se fakt zkusit. To je volo. Super, já si vybojovat. Mario, pojď. Mario. Dobře. Připrav se štriky, jo? Tondo! Nemluv na něj. Tak chceme hrát, furt dohrajem to! Podpora! Na co čekáme? To je ono, Tondo, správně! Výhoda my, červená. Super. Červená. Hele, ještě jedna akce půjde Šima a ty půjdeš za... A já, Šima, Tonda, půjdete za Šimu, za Tondu, jo? Musíme teď, když si dáme pětku, buci, tenhle zápas musíme vyhrát. Pak to bude těžší. Pojď! Tati, slyšel Šimu a já. Čistě! Proto pan Šima! Pojď, Šima, pojď! To je ono, super! Pojď, Mati, pojď! Jo! Výborné! Tak, a už můžeš hrát! Kluci, hladově musíme! Nula! Proč si nebereme balón, který je na zemi? Šimo!
opatrně. Hočivo. Máte a pořádně. Super, kamaráde, super. Super. Šimone. Dobře jsme vypíhli. Vydrž, Maxi, vydrž. Jak jsem ho vypíhla. Podpora, Matěj mi krápej! Dobrý, nevadí, nevadí, kluci! Vydrž, vydrž. Hele, funguje to, kluci. Jenom 5 metrů! Vydržíme, jo? Jděte blíž! Blíž! My budeme chodit dlouho za 14 dní, tak nám. Ještě kousek! Jdeme, Slavko, jdeme! Jdeme, Slavko, jdeme! Tam nemáme ani Říčané, ani si... Jdeme, Slavko! Podpora, dopředu! Tam co čekáte, pojď dopředu! Dobře! Dopředu! Podpora, podpora! Círaj, když tak, círaj, Tome! Půjdeš místo Tomáše, jo? Já půjdu místo Tomáše. Ne. Škoda. Říkal jsem, že to tam jde, ne? To by se mi to tam proběhlo. To tam, letí tam koule, sakra. To by se si tam... Tak běž za Tomáše. Běž za Tomáše, šup, upaluj. Tome, Tome! Bačo! Bačo! Tome, Tome, pojď. Super, jo, kluci, perfektní, perfektní, odpočíňte, jo, čeká nás to hodně ještě. Dali jsme pětku, jo. A co? Ne, a kdo dal tu pětku? Matěj po balonu a dopředu! Stávěj, nečekaj, až to zvedne! Tomáš, ten ho výborně. Pepino, si, Pep.